Zdeňku, jak proběhla pátá startovní rampa Rally Dakar? Co zájem diváků? Jsme startovali ráno a prakticky žádní diváci nikde, jo, takže byli tam maximálně z týmů lidi, vždycky podpořit ty svoje závodníky. Jako startovní rampa samozřejmě super, jo, to je vždycky zážitek, že už konečně to začíná. Prolog vlastně jsem odstartoval, jelo se celku dobře, ale zhruba nějaký ve dvou třetinách mi začal vynechávat motor, takže jsem dojel opravdu jen tak do cíle, za cílem mi to prostě chcíplo a už jsem to musel prostě do bivaku, nebo respektive do cíle zbytku jsem to musel dotlačit. Řešili jsme nějaký technický problém, ale nakonec jsme museli vyměnit motor, takže mám vlastně v Dakyně dneska vyměněný motor. Co to pro tebe znamená? Kolik minut penalizace? Je to 15 minut penalizace, takže co jsem se díval na ty časy startovní, tak zřejmě mě čeká zítra poslední vlastně startovní místo. Co z toho vyplývá? Jaká taktika? Jet dopředu a hlavně prostě v tom prachu, jak nás tam čeká, si určitě prostě neudělat žádnou chybu a posouvat se dopředu.